Suzana Malá, hnutí do Prahu 11 a jsem ze spolku Ochrana rostlin. Já už jsem to říkala na výboru, napsala jsem to na Facebooku, opravdu naše spolky Ochrana rostlin a Zelené rostliny na začátku inicializovali vlastně vznik této studie, protože žádali o regulační plán, o vznik regulačního plánu na dané území. Co nás k tomu vedlo? Vedlo nás k tomu, to, jak tady bylo řečeno, spousta změn územního plánu v daném území. Chtěli jsme, aby teda bylo nějak vytvořeno a tomu dán tedy určitý řád. Dále nás tedy, souhlasili jsme i s tím, že to bude posléze na změnu územního plánu. Tomu nás vedlo to, že například postavit parkovací dům ve středu toho území je špatně a měl by být postaven u té ulice 5. května, ale to už v současnosti není možné, protože v současnosti tam je koeficient C, který je vyčerpán oby a ten T-Mobile je vedle. Takže proto jsme souhlasili i s tím. A ta studie měla právě to, co říkal tady kolega pan Kulhánek, měla najít rovnováhu mezi tou rekreační funkcí a vytvořením nějakého tedy toho městského prvku. To teda, to musím říci, že nenašla. Takže naše spolky to opravdu byly. Já to tady přiznávám, přiznávala jsem to už několikrát a tak to bylo. Že jsme byli tedy na začátku to tím inicializátorem. Nebylo to za starosty Štylera, bylo to už za starosty Jiravy, protože to už bylo tam nějaké posunutí. Tak a dál bych teda chtěla vám říct, že podle materiálu, které se do zítřejšího zastupitelstva, tak připomínky ze subjektů politických podal pouze klub Hnutí pro Prahu 11 odboru územního rozvoje, který je zpracovával. To je napsáno, tedy možná, že to někdo podal další, ale není to v těch materiálech na zítřejší zastupitelstvo. Takže pouze Hnutí pro Prahu 11 klub podal připomínky. Tak to jsem asi tedy upřesnila a nebudu zdržovat a nebudu tedy zneužívat toho, že jsem dostala mikrofon předčasně.